Dobrý den, prosím pana Hausenblase, aby se přihlásil. Děkuji. Vážené dámy, pánové, milí hosté, vítám vás na ustanovujícím zasedání zastupitelstva města. Konstatuji, že podle hlasovacího zařízení je přítomno všech 37 členů zastupitelstva města, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Zapisovatelkou určuji slečnu Kateřinu Bartákovou z kanceláře tajemníka a za ověřovatele zápisu dnešního zasedání určuji paní Miroslavu Lazarovou, děkuji, a pana Pavla Dovka, děkuji. Dámy a pánové, předkládám vám návrh na složení návrhové komise. Za předsedu návrhové komise navrhuji pana Pavla Vocedělka, děkuji, a za členy návrhové komise navrhuji paní inženýrku Evu Fialovou, děkuji, paní magistru Renatu Zrníkovou, děkuji, pana inženýra architekta Jana Hroudu, děkuji, pana Michala Koláře, děkuji, a pana magistra. Jsou připomínky nebo návrhy na doplnění návrhové komise? Pan Blažej s technickou, prosím. Já chci upozornit, že před vchodem se nachází řada lidí z veřejnosti, kteří by se chtěli v souladu se zákonem o obcích účastnit ustavujícího zasedání zastupitelstva a vystupovat v diskuzi, takže žádám, aby jim bylo umožněno vstoupit dovnitř. Tady dole je určitě na to prostor. Kapacity tohoto sálu jsou v tuto chvíli naplněné. Přísálí jsou panely, kde probíhá, měl by probíhat online přenos, a pokud občané budou chtít využít a přispět do diskuze, prosím, aby stáli tam nahoře přísálí. Je mi to velice líto, ale ten zájem občanů je tak velký, že bohužel na balkon se nám nevejdou ani z požárních, ani bezpečnostních důvodů. Nemůžeme je nahoru vpustit víc, nežli se tam teď vejde. Je mi to velice líto, ale pokud budou chtít se vyjádřit, tak prosím nahoře, abyste uvolnili místa u mikrofonu komise. Není tomu tak, budeme hlasovat o složení návrhové komise. Hlasujeme nyní. Děkuji, návrh byl přijat pro 36, proti nikdo, zdržel se jeden. Nyní přistoupíme ke složení slibů členů zastupitelstva města. Podle paragrafu 69 odstavec 3 zákona o obcích skládá slib člen zastupitelstva před zastupitelstvem města. Po přečtení slibu prosím členy zastupitelstva města, aby v abecedním pořadí, tak jak budou čteni, přistupovali před předsednický stůl a pronesením slova slibuji tento slib složili a potvrdili svým podpisem. Prosím paní Romanu Macovou, aby tento slib přečetla, a ostatní, aby povstali. Mikrofon. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní poprosím, aby postupně přistupovali. Jako první prosím, aby přišel pan doktor Hilmi El Reide. Prosím.
Ostatním členům děkuji, můžete se posadit. Poprosím pana Lukáše, pana Milana a Níže. Pan Lukáš Blažej. Pan magistr David Cihlář, PhD. Paní magistra Lenka Černá. Bakalář Pavel Dufek. Inženýrka Eva Fialová. Martin Hausenblas, MBA. Doktor René Hladík, kandidát věd. Inženýr architekt Jan Hrouda. Paní Gabriela Hubáčková. Jan Janeček. Karel Karika. Inženýr Tomáš Kerbs. Michal Kolář. Magistra bakalářka Blanka Konečná. Lukáš Konečný. Magistr Martin Krsek. Děkuji.
Ivana Korlíková. Miroslava Lazarová. Doktor Jiří Madar. Magistr inženýr Petr Nedvědický. Inženýrka Věra Nechybová. Inženýr architekt Jiří Němeček. Eva Nováková. Inženýrka Eva Autlá. Jaroslav Pém. Magistra Alena Pinkasová. Magistr Michal Ševcovic. Iveta Tomková. Inženýr Pavel Tovšovský. Inženýr Jiří Valenta. Magistr Tomáš Vlach. Pavel Voceďálek. Magistra Renata Zraníková.
Doktorka Karolína Žákovská, PhD. Konstatuji, že všichni přítomní členové zastupitelstva města složili zákonem stanovený slib a mohou se ujmout svého mandátu. Pozvánka na jednání zastupitelstva města byla zveřejněna v pátek 9. listopadu 2018. Dnešní jednání zastupitelstva města je přenášeno na internetových stránkách města www.ustinadlabem.cz a je pořizován zvukový záznam. Na stole máte písemné materiály k bodům 1 až 4 dle zveřejněné pozvánky. U bodu číslo 4 došlo k úpravě názvu, nový název, odměny za výkon funkcí. Má někdo návrh na doplnění programu? Nikdo z řad zastupitelů, občané se mohou přihlásit? Nikoho nevidím, budeme hlasovat. Takže poprosím k mikrofonu představit se jménem, příjmením. Den, Jitka Stuchlíková, občanka tohoto města s trvalým bydlištěm. Já mám jenom technickou poznámku. Já chci upozornit, že když se tu dvakrát projednával Vaňov, byli obyvatelé Vaňova přítomni i v tomto sále, byli tu s kočárkama i s plačícími dětmi a zaplnili celé pozadí. Nevidím tedy rozdíl, proč tu teď občané, kteří se někde tísní, nemohou být, jako byli tehdy. Děkuji. Tak poprosím, má někdo připomínku, dotaz, návrh programu dnešního jednání? Nikoho nevidím, budeme hlasovat o programu jednání, tak jak je navržen v pozvánce. Prosím, hlasujme nyní. Děkuji, program dnešního jednání byl schválen pro 37, proti nikdo, zdržel se nikdo. Vážené dámy a pánové, bodem číslo 1 dnešního pořadu jednání je stanovení počtu členů Rady města. Dle paragrafu 99 odstavec 3 zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích je počet členů Rady města lichý a činí nejméně 5 a nejvýše 11 členů. Navrhuji, aby Rada města měla 9 členů, a to včetně primátora a 4 náměstků primátora, z toho 3 budou dlouhodobě uvolněni pro výkon funkce a 1 neuvolnění. Má někdo připomínky nebo dotazy k tomuto bodu? Nikdo z řad zastupitelů, občané se mohou vyjádřit? Také se nikdo nehlásí. Budeme hlasovat o návrhu na usnesení. Prosím, hlasujme nyní. Návrh byl přijat pro 29, proti nikdo, zdrželo se 8. Usnesení bylo přijato.
Nyní přistoupíme k bodu číslo 2, kterým je volba primátora města, náměstku primátora a dalších členů rady města. Na stole máte návrh usnesení týkající se volby primátora, náměstku primátora a dalších členů rady města. Máte někdo připomínky nebo dotazy k tomuto bodu? Paní doktorka Žákovská. Haló, pardon, omlouvám se, mluvím poprvé. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dovolte, abych za Proustí v tomto bodu řekla několik slov. Výsledky voleb naše hnutí potěšily, jednak proto, že jsme ve volbách uspěli a ještě jednou za to děkujeme našim voličům, zejména ale proto, že celkové výsledky voleb ukázaly, že si voliči přejí změnu a my jsme věřili, že ve spolupráci s hnutím ANO a s hnutím Vaše Ústí jim toto změnu můžeme nabídnout. Spolupráce těchto tří subjektů se zdála logická, mimo jiné i proto, že naše tři hnutí uspěla na městských obvodech. Téměř na všech městských obvodech také byly dohodnuty koalice v tomto složení nikoli ve dnech, ale v hodinách následujících po vyhlášení voleb. Pro posílení stability koalice jsme následně oslovili ODS a prostřednictvím hnutí Vaše Ústí získali podporu hnutí pro spor, zdraví a prosperitu. Přestože před volbami kolovaly po Ústí informace, že již více než rok dohodnutá koalice hnutí ANO a hnutí UFO, vstupovali jsme do povolebních jednání optimisticky a postupovali v nich naprosto otevřeně s cílem zajistit našemu městu stabilní a odborně zdatné vedení, respektující výsledky voleb a přání občanů. Bohužel jednání k dohodě nevedla. Nebudu v tuto chvíli spekulovat, co bylo skutečným důvodem ukončení jednání s naším hnutím. Ještě ve čtvrtek 18. října, v předvečer posledního dne pro podání návrhu na přezkum voleb, nám ANO tvrdilo, že koalice s hnutím pro Ústí je podle hlasování jeho zastupitelů prioritou. Od té doby už jsme se nikdy nesešli, koalice s hnutím IFO byla dohodnuta během několika málo dnů. O tom, že hnutí ANO ukončuje s hnutím pro Ústí veškerou komunikaci, jsem se oficiálně dozvěděla z tiskové zprávy, která mi byla z mailu pana Nevědického zaslána bez jakéhokoliv doprovodného komentáře ve stejnou chvíli jako médiím. Je běžnou součástí demokracie, že volebně úspěšné a v některých případech i vítězné strany končí v opozici. Respektujeme to a jsme na opoziční roli připraveni. A začneme s ní hned v tuto chvíli upozorněním na některé problematické aspekty vznikající koalice. Za prvé, na funkci primátora města je navrhován inženýr Petr Nedvědický, který se před několika lety účastnil sporného obchodu s pozemky ve městě Krupka. Tento obchod nebyl běžným biznesem, jak inženýr Nedvědický tvrdí. Tak by tomu bylo v případě, kdyby se jej neúčastnil funkcionář obce, v tomto případě místostarosta Krupky. Jednalo se o obchod, při němž došlo prokazatelně k nadřazení individuálního zájmu nad zájem veřejný a porušení slibu zastupitele, neboť zcela jistě nedošlo k výkonu funkce ve prospěch obce. Za druhé, hlavním koaličním partnerem hnutí ANO je hnutí UFO. Hnutí, které městu vládlo v posledních více než třech letech, které se proslavilo zrušení tiskových konferencí, kumulováním funkcí, kupováním lojality zastupitelů posty v městských organizacích, podezřelými veřejnými zakázkami, netransparentními výběrovými řízeními a neschopností posunout město kupředu. Hnutí, které lhalo o statistikách kriminality, aby odůvodnilo svůj populistický návrh na vyhlášení bezdoplatkové zóny v celém městě a jehož členové jsou podezřelí, že si ve volbách kupovali hlasy. Za třetí, vznikající koalice má oficiálně křehkou většinu 19 hlasů. Opět se tak rodí vláda, které hrozí, že nebude stabilní, která bude muset spoléhat na přítomnost a jednotné hlasování svých zastupitelů, případně složitě hledat podporu svých návrhů u opozice. Připomínám v té souvislosti, že většina, kterou nabízelo hnutí pro Ústí, čítala 26 hlasů. Přestože část navržených radních nerozporujeme jako vhodné kandidáty, radu jako celek z výše uvedených důvodů ne, nepodpoříme, ale budeme hlasovat proti jejímu vzniku. Jsme přesvědčeni, že je symbolem zmařených nadějí většiny voličů a Ústí nepřinese tolik potřebnou sílu posunout se dál. Děkuji za pozornost. Děkuji paní doktorce za její vyjádření. Dovolím si reagovat. Hnutí ANO před rokem v Ústí nad Labem ještě nemělo založenou vlastní organizaci a nikdo s nikým nejednal. Před rokem je to lež. To, že máme netransparentní veřejné zakázky, na rozdíl od jednotlivých městských obvodů, naopak statutární město Ústí nad Labem veškeré zakázky nad 50 tisíc zveřejňuje, nad 150 tisíc má na profilu veřejného zadavatele bez určení konkrétního osloveného kandidáta nebo firmy,
Takže o netransparentnosti si tady můžeme vyprávět a pokud máte nějaké takové podezření, prosím, předejte toto policii a podejte trestní oznámení. Kriminalita, zkreslování údajů. My jsme vycházeli ze statistik, které vede jak městská policie, státní policie na úrovni okresu i kraje. Toto vše je podložené, takže opět je to lež, překrucování fakt. Kriminalita je podložena statistikami, které policie má, můžeme doložit. To, že řeknete tady na ustanovujícím zastupitelstvu, že UFO si kupovalo hlasy, výsledek soudu je zcela znám. I kdyby si kupovalo hlasy, což zcela popíráme, není to pravda, soud to nikdy nepotvrdil, tak i toto by nemělo vliv na výsledek voleb. Pokud by byly okrsky, které byly napadeny, nebo kde bylo řečeno, že jsme měli údajně kupovat hlasy, pokud by byly škrtnuty, zcela škrtnuty, tak to na výsledek voleb žádný vliv nemá. Prosím, další se hlásila o slovo paní Černá. Dobrý den, dovolte mi říci několik vět ještě předtím, než bude zvoleno nové vedení statutárního města Ústí nad Labem. Nepodepsala jsem koaliční smlouvu, ačkoliv jsem členka ODS. Jsem přesvědčená, že naše město potřebuje změnu a že potřebuje širší koalici, která reprezentuje širší voličskou základnu. Dále se chci vyjádřit, proč nezvednu ruku a nebudu hlasovat pro zvolení dvou členů ODS, kteří se derou do vedení našeho města. Jejich účast na kandidáce ODS neprošla řádnou volbou v členské základně, proběhla nestandardně. Na kandidátku ODS byli dosazeni oblastní radou ODS a aktivně se podíleli na likvidaci opozičních názorů a likvidaci místních sdružení ODS, včetně toho mého. Jejich účast na kandidáce neprošla řádnou demokratickou volbou a vychází ze stejně vadného základu jako současné vedení hnutí ANO v Ústí nad Labem. A je mi líto, že současná komunální politika v Ústí nad Labem se dělá na základě umlčení a likvidace oponentů uvnitř stran. Jsem připravena pracovat pro naše město. Narodila jsem se tady a mám Ústí nad Labem ráda. Jsem připravena své názory a rozhodnutí obhájit, a to jak před voliči, tak uvnitř občanské demokratické strany. Děkuji za pozornost a přeji statutárnímu městu Ústí nad Labem dobrou volbu. Pan Blažej, prosím. Já bych chtěl zareagovat na to, co říkala paní Nechybová. Nejdřív bych teda ocitoval jeden dokument, který je nadepsaný rezignace na funkci prvního místopředsedy oblastní organizace Hnutí ANO v Ústí nad Labem. Je to poměrně krátké. Snažil jsem se upozornit na závažné skutečnosti o osobě předsedy oblastní organizace, zejména na jeho podivné obchody s pozemky v obci Krupka v letech 2004 až 2008 ve spolupráci s panem Matoušem a dalšími, kdy se osobně domnívám, že došlo ke značné škodě v řádech desítek milionů korun. Dále nesouhlasím s tím, aby byl kdokoliv předběžně nominován na lídra kandidátky do komunálních voleb bez jakéhokoliv projednání se členy oblastní organizace. V situaci, kdy závažná podezření o připravované povolební spolupráci v Ústí nad Labem se zkompromitovaným hnutím UFO jsou bagatelizována, zájem většiny členů oblastní organizace o řešení nastalé situace formou svolání sněmu je označován jako pokus o puč, názor většiny členů oblastního předsednictva je zcela ignorován, nemohu jinak než rezignovat na funkci prvního místopředsedy oblastní organizace Ústí nad Labem. V Ústí nad Labem dne 19.1.2018 Leo Dittrich. Takže tolik k tomu, že neprobíhalo žádné jednání s hnutím UFO ještě před volbami. Dále bych chtěl poprosit paní Nechybovou, ať nezneužívá svého přednostního slova, respektive toho, že předsedá zatím tomuto zastupitelstvu a pokud se chce přihlásit do diskuze, aby využila řádného přihlášení a nepředbíhala moderací další lidi, kteří chtějí vystoupit. A v závěru bych tedy pouze řekl, že mě mrzí, že ačkoliv teda všichni slíbili, že na svoji čest a svědomí budou postupovat v zájmu města, tak hnedka prvním hlasováním se to chystají porušit.
jsem příliš nepochopila rezignaci pana Leo Dittricha leden 2018 s naším nějakým předvolebním vyjednáváním. Tomu jsem neporozuměla. Prosím, hlásí se někdo další do diskuze? Není tomu tak, slovo mají občané, prosím, mohou se vyjádřit. Tak, poprosím, vidím tam správně pan Konečný, můžete. Prosím, na mikrofon. Na mikrofon, který je nahoře. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak jste uvedla, sál je naplněn, kolik je kapacita tohoto sálu a kolik je tady přítomno lidí. Právě z těch požárních důvodů, jestli je ta kapacita vyčerpána zcela. Děkuji. Tak před dveřmi je služba a podle naplnění sálu nahoře ještě jsou místa volná, takže pokud někdo má zájem, vidím, mohou si tam sednout občané. Tak další dotaz. Haló, dobrý den, jmenuji se Miroslav Rosendorf. Já jsem přišel proto, abych apeloval na dámy a pány poslance. Víte, já teďkon pominu, že vyhraje volby někdo úplně jen tak pro nic za nic, aniž bych mluvil prstem, jenom proto, že má číslo na nějakého estebáka. To vem čert, to jde stranou. Stejně tak pominu, že chcete zvolit primátorem spekulanta. Proč ne? Jo? Pokud to bude všechno v regulích, i spekulant může být primátorem. Ovšem, v tomto případě to není jenom tak. Víme, jak to proběhlo v té Krupce, víme, jaké tam byly čachry s územním plánem. V takovém případě se domnívám, že takový člověk s takovou minulostí nemá v křesle primátora co dělat. Navíc je tady druhá věc, já jsem si četl článek v Ústeckém deníku, kde jsem se mimo jiné dozvěděl, že tenhle ten pán už předem avizuje, že se nebude mstít Martinu Krskovi za jeho názory, že ho nevyhodí z muzea. Tak zaprvé ten pán ještě není primátorem, to za prvé. A za druhé, jenom pomyšlení na to, že by mohl někoho vyhazovat jenom kvůli jeho názorům z práce, to je, nezlobte se na mě, to je žumpa. A já se ptám, jsme už na dně té ústecké žumpy, nebo ji budeme ještě prohlubovat? Prosím vás, tohodle pána nevolte. Děkuju. Prosím, další, kdo se hlásí, abyste měli prostor. Tak, musíte. Tak, Davida Duč, moje jméno. Vážení zastupitelé, vážení hosté, dovolte, abych nejprve blahopřál zvoleným zastupitelům a vyjádřil naději, že budou své veřejné funkce vykonávat aktivně s ohledem na veřejné zájmy a ve prospěch města. Co se týče volby primátora města, chci v prvé řadě říct, že vy, zastupitelstvo, nejste orgán činný v trestním řízení. S ohledem na informace o tom, kterak pan Nedvědický kdysi v Krupce ke štěstí přišel, nerozhodujete tedy o jeho trestní odpovědnosti. Pokud by jej soudy uznali vinným ze zločinu, jistě by to pro vás byla důležitá informace. Pokud ale ze spáchání trestného činu nebyl obviněn, natož odsouzen, neznamená to, že informace, na něž poukázali reportéři ČT, pro vás nemají žádný význam. Vy jako zastupitelé se každý podle svého nejlepšího svědomí a vědomí musíte rozhodnout, zda máte důvěru, že pan Nedvědický bude dobrým primátorem města a s ohledem na to, co víme o jeho schopnosti ve spolupráci s politickou mocí pohádkově zbohatnout na převodech pozemků v územním plánu, jsem přesvědčen, že byste rizika neměli jen tak přehlížet. V minulém volebním období jsem asi 3 roky působil jako zastupitel určený pro územní plán. Asistentkou náměstka Pavla Duvka zodpovědného tady na magistrátu za územní plánování byla inženýrka Fejalová,
která je dnes předsedkyní ANO v Ústí nad Labem a zastupitelkou a také poslankyní za ANO. O územní plánování se na magistrátu živě zajímala a proto mě mrzí a překvapuje, že primátorským kandidátem jejího týmu je právě pan Nedvědický, o jehož obchodování s pozemky v Krupce místní organizace ANO, na rozdíl od nás všech ostatních, věděla už řadu měsíců před volbami. Vážení zastupitelé, žádám vás, abyste za situace, kdy město Ústí nad Labem má velmi negativní zkušenost s tím, že bývalý člen rady města na úkor tohoto města ohromně vydělal na převodech pozemků ve Skoroticích a okolí, a kdy se toto město chystá začít zpracovávat zadání nového územního plánu, abyste nepřehlíželi riziko, že pan Nedvědický bude v Ústí stejně jako v Krupce myslet na sebe a své přátele víc než na obec. Vážení zastupitelé, tímto jsem chtěl svůj proslov ukončit, ale předevčírem jsem se v Ústeckém deníku přečetl následující výrok pana Nedvědického na adresu zastupitele Krska. Cituji. Mrzí mě, že Martin Krsek prohlásil, že jsem Krupku okradl o 42 milionů. To je pomluva. Určitě se mu ale nebudu mstít tím, že bych ho nechal vyhodit z muzea, kde pracuje jako historik. Vážím si jeho odbornosti. Tento současný výrok, vyřčený z postavení kandidáta na primátora, považuji za naprosto nepřijatelný. Pan Nedvědický sice blahoskloně říká, že pana Krska nevyhodí z práce, protože si ho váží jako odborníka, ale zároveň je zřejmé, že Martin Krsek by si měl dávat pozor na ústa, bude-li pan Nedvědický zvolen primátorem. Za naprosto šokující považuji, že pan Nedvědický zjevně považuje za možné, aby někoho nechal vyhodit z práce v muzeu či jiné městské organizaci. To je maníra okresního tajemníka strany před 30-40 lety, anebo novodobého politického kmotra, který se neštítí zákulisními tlaky vyhazovat lidi z práce. Ať tak či tak, takový člověk je, vážení zastupitelé, velmi špatným kandidátem na primátora. Žádám vás, abyste pro pana Nedvědického nehlasovali. Zastupitelé zvolení za ANO, případně jejich koaliční partneři, jistě najdou lepšího kandidáta. Děkuji za pozornost. Děkuji, máte slovo. Občané, jmenuji se Eva Židiková a děkuji za slovo, které jsem dostala. Přišla jsem, abych jako občan města Ústí nad Labem vyjádřila svůj názor. Předpokládám, že všichni zde přítomní jsou o kauze pana Nedvědického informování. Bylo by pro mě absolutně nepřijatelné, kdyby kdokoliv z vás řekl, že ho tato kauza nezajímá, ať už s odůvodněním, že nebyl nikdo potrestán, anebo že to bylo před 10 lety. Vy, zastupitelé, jste dostali od voličů jejich plnou podporu a je vaší povinností, abyste s ní zacházeli podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Dnes se někteří z vás chystáte vyjádřit svoji podporu člověku, který se vědomně účastnil podezřelého obchodu s pozemky. I když v tomto případě nebyl nikdo obviněn, vy jako zástupci občanů Ústí se musíte na tento obchod dívat jako politici, kteří část své důvěry od voličů chtějí dát panu Nedvědickému. Představte si, že tento běžný biznis z Krupky by se stal v době, kdybyste byli zastupiteli. Schválili byste kroky ke změně předmětných pozemků na stavební parcely, aniž byste měli veškeré zákulisní informace. To jest, že jeden ze zastupitelů potřebuje tuto změnu nutně k tomu, aby se on a jeho společníci obohatili o desítky milionů korun, které by mohlo jinak vydělat město. Řekli byste si, že se nic nestalo? Že to byl běžný obchod? Bylo by vám to příjemné? Řekli byste si, že pan Nedvědický s panem Matoušem jsou dobří obchodníci? Myslím si, že nikomu z vás by se to nelíbilo, občanům taky ne, a o tom to je. Zastupitele, uvědomte si, prosím, že vy dnes chcete důvěru voličů vložit člověku, u kterého je na prvním místě vlastní prospěch. Nechce se mi věřit, že až takhle si nevážíte hlasu svých voličů. Věřím tomu, že ti, co dnes budou pro pana Nedvědického hlasovat, už druhou šanci od svých voličů nedostanou. Chci apelovat i na členy strany ANO. Opravdu takhle začínáte plnit předvolební sliby? Slibovali jste změny a ty se přece nestanou se stávajícím vedením strany UFO.
Uvědomte si prosím, že máte v ruce hlas svých voličů, těch, kterým jste před volbami slibovali, co všechno uděláte, až budete moct. Tak teď můžete. Prosím, ten hlas voličů neměňte za něčí pokyn, jak máte volit. Vy jste ti, kteří se budou dívat voličům do očí. A věřte mi, že my ostatní nezapomeneme na to, jak jste dnes hlasovali. Děkuji, prosím. Hlásí se někdo další s příspěvkem? V tuto chvíli nevidím nikoho přihlášeného. Omlouvám se, zatím světlem nejste vidět, takže pan Štván a pak pan Koneční. Poté bude reagovat paní zastupitelka inženýrka Fialová. Hezký den, František Štván. Já to takhle poslouchám a musím říct, že mi srdce plesá blahem. Já jsem rád, že tady tolik lidí jaksi operuje morálkou. A to znamená, že ta morálka má údajně přednost nad všemi zákony a nad trestností či netrestností. Já mám v tomto směru úplně čistý svědomí. Já tenhle ten režim současný považuji ze své podstaty za nemorální, protože touha vydělat za každou cenu na úkor druhých je prostě jeho genetický fond. Jedno je jasný, pan budoucí primátor nespáchal trestný čin. Z morálního hlediska, no pojďme se na to podívat, já jsem to tady taky zažil, že jsem musel být poslední den zkušební lhůty odejít, bylo to právně naprosto v pořádku. Pan Hausenblas mi tenkrát vysvětlil, že prý město musí šetřit, aby tam hned další den nastoupil někdo jiný za mnohem větší plat, než jsem měl já. Takže i tohle to bylo de jure v pořádku, ale morálně to v pořádku nebylo. Určitě nepochybně celý ten systém privatizace našeho státu nebyl v pořádku, protože kdo měl informace, ten tahal, ten vydělával na úkor druhých. Ukažte mi tady, kde se stavěly domy a tak dále, kdo neměl informace, kdo si to nezařídil, že to nejdřív privát zprivatizoval, aby se potom měnili územní plány. Vyhodil mě pan ředitel městských služeb, kterýho jsem v novinách kritizoval za to, že si tenkrát v krásným řezně nechali za peníze veřejný vystavit inženýrské sítě. Bylo to de jure v pořádku, morálně to nebylo v pořádku. Já jsem panu Hausenblasovi vadil, já musel jít pryč, že jsem za tyhle ty věci ukazoval, ale pan náměstek mu nevadil. To je ten dvojí metr, ta morálka, která by prostě, na kterou bychom neměli zapomenout. A dovolím si takovou nadsázku, kdybychom tady byli všichni napojení na detektor lži a dostali jsme sugestivní otázku. Je možnost nakoupit levně pozemky? Kdo z vás by řekne, aby se to nezachvělo? Ten potenciometr nebo co tam je? Já nevím. Prostě my soudíme něco, co tenhle ten režim, tahle ta společnost, prodej vody, všeho možného státního majetku legalizoval. A teď se tomu tady hrozně divíme. Já teď tady vzpomenu, poznám pana Bilobratského filozofa, který vyprávěl studentům v Itálii, jak to u nás po sametu bylo. Že stát se rozhodl prodat svůj majetek. Studenti mu říkali, no to jste obrovský bohatý stát. A on říká, ne, nejsme. Zadlužení státu se ještě zvětšilo. Jinými slovy, 28 roků tady něco probíhá a najednou teď toho bude problém. Ve smyslu, že to, co je právně v pořádku, budeme nazývat nemorálním, když žijeme v nemorálním světě od toho listopadu. Z mýho pohledu. Děkuji za pozornost. Děkuji, pan Koneční. Já bych se s dovolením ještě jednou zeptal na tu otázku, kterou jsem položil, kolik je kapacita tohoto sálu. Děkuju. Pane Koneční, já to nevím, pokud na tom trváte, tak vám písemně odpovíme. Dobře, a mohl bych se tady zeptat, v úvodu jste omezila přístup do tohoto sálu, na jakém základě jste ho omezovala? V přísálí stojí lidé, nahoře je počet volných míst, křesel, to je kapacita tohoto sálu. Aha, děkuju. Paní Fialová, prosím.
Hezké odpoledne. Já bych ráda reagovala na předřečnici paní Židenickou, která je mimo jiné přítelkyní pana Lea Dittricha. Nemám ráda, když se pere špinavé prádlo, ještě kor interní na veřejnosti, ale tento příspěvek mě k tomu donutil, jenom abyste byli v obraze, proč celá kauza vznikla, proč byla vytažená až teďka. Ano, věděli jsme o tom. A bylo to na základě pana Dittricha, který na to upozornil a využil k tomu soukromé informace přátelské v tu chvíli s Petrem Nedvědickým. Nic nemění o tom, že tato kauza byla prošetřena, nikdo nebyl shledán vinným v této kauze a opravdu nejsme my sami soudci. Já vám jenom obestřím informaci, která zde byla. Ve chvíli, kdy se interně řešilo nové vedení oblastní organizace ANO v Ústí nad Labem, kde já osobně jsem měla rozhovor za přítomnosti ještě svědků s panem Dittrichem, kdy moje podpora na předsedkyni oblastní organizace měla být vyměněna za některé lidi na kandidátku na magistrát a přišel se třemi jmény, přičem z jednoho byl on jako majitel realitní kanceláře a jeho projektant s podmínkou, že budou do 6. města a budou se starat o územní plán. Tak v tuto chvíli, jenom ať si každý sáhne do svého morálního vědomí a svědomí, a ve chvíli, kdy územní plán je schvalován zastupitelstvem, předchází mu mnoho dalších kol, kdy se projednává veřejnosti a tak dále, tak v tu chvíli bylo jasné, jakým způsobem budeme k tomu přistupovat. A někdo, kdo si řekne ve chvíli, kdy vlastní realitní kancelář se svým projektantem, že chce se starat o územní plán, bylo to mnohem větší nebezpečí. Děkuji, pan Hausenblas chtěl reagovat. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem spočítal, že tady je 24 míst k sezení, které jsou prázdné a jsou na nich papírky. A kapacita sálu se určitě počítá minimálně podle míst sezení a ještě nějaká místa k stání. Já bych poprosil paní primátorku ten argument, že kapacita sálu byla vyčerpána je zjevně jako mylný. Venku stojí občané této země nebo tohoto města a rádi by vstoupili do sálu. Prosím vás, uvolněte tam místa, ty papírky, které tam jsou, ty lidé, kteří tam ty papírky mají, tak zjevně nedošli na to zastupitelstvo a dejte těm občanům prostě důstojný prostor, aby mohli se vyjadřovat a účastnit se tohoto zasedání. Děkuji vám. Prosím, další řad občanů na balkoně. Máte prostor. Dobrý den, mé jméno je Leo Dittrich. Před chvílí se tady o mně mluvilo a tak jsem nechtěl jsem vůbec dneska se k ničemu vyjadřovat, protože jsem nikam nekandidoval, nejsem zastupitelem tohoto města, ani nejsem nijak jinak politicky aktivní, kromě toho teda, že jsem zůstal ještě zastupitelem v Ústeckém kraji. Jenom musím říct, že to, co tady vyprávila paní Fialová, je míchanice hrušek s jabkama. Já jsem nikdy nechtěl ani se nesnažil nějakým způsobem sebe vnutit do zastupitelstva s cílem, abych ovlivnil jakýmkoliv způsobem územní plán. Ale chtěl jsem pouze tenkrát, aby pan Nedvědický se nedostal na kandidátku do zastupitelstva tohoto města, protože se mně nelíbilo, jakým způsobem s panem Matoušem a s dalšími fungovali v Krupce. To je asi tak všechno. Další, prosím, přihlášený. Dobrý den, jmenuji se Jiří Čapek. Já jsem tady teďko chtěl zareagovat na slova mého předřečníka. Ano, žijeme ve zvláštní době, která relativizuje, co je morální, co je zákonné, ale už od dětství nám maminky nějak říkají, co je správné, co není, a já bych rád žil v době, která je poněkud jasnější ohledně toho, co je správné a co není. A jistě všichni víme, že ne všechno jednání člověka je postihnutelné ohledně trestního zákoníku, protože jednoduše naši zákonodárci nemůžou myslet na všechno a regulovat veškerý náš život. To, že pan Nedvědický v určitém spolčení a z mého úhlu pohledu můj soukromý názor je, že to bylo takřka zločinné spolčení. Obrali město o peníze, které mohli využít občané města Krupka.
sice není, nebo respektive orgány činné v trestním řízení tam nezjistily žádné pochybení ohledně trestního zákoníku, ale já v něm vidím hluboké morální, jakési nonsens, které se tam stal. A ti, kteří ho teďko budou volit, vlastně s tímto jednáním souhlasí, s tou kauzou jsou všichni přítomní seznámeni a to, že ho budou volit, vlastně souhlasí s jeho činy a staví se na jeho úroveň. Proto tady spolu držím transparent, že Ústecké morální dno volí Nedvědického. Prosím, kdo další se hlásí? Pan Konečný. Já se omlouvám, já bych se rád zeptal, já tady vidím na té velké televizi nebo na tom plátně nějaké volné křesla a dovedu si představit, že před sálí stojí lidé. Můžete mi prosím vás někdo sdělit, co je na těch lístečcích, komu jsou a jakým lepším lidem jsou tyhle ty křesla zarezervována, když tam nikdo nesedí a venku musí stát občané a koukat na televizi. Děkuji. Já na lístečky nevidím, na balkoně jsou volná místa, takže pokud někdo má zájem, může na balkon. Lidé odcházejí, určitě se tam najde 5 míst minimálně. Další, kdo se hlásí do diskuze, prosím. Vy říkáte, že tady je Roma Vlčková, že tady jsou volná místa na balkóně, ale před dveřmi stojí pánové a říkají, že tu žádná volná místa nejsou. Já jsem se sem vyspala teda přes sílu. Takže kde jsou ty volné místa a kdo sem teda může? Tak já v tuto chvíli nemám kontakt na pány, kteří stojí venku. Poprosím, zda mě slyší. Nahoře na balkoně je 1, 2, 3. Kolik je tam míst, prosím, pomozte mi. 4 místa. Prosím, abyste pustili občany do sálu, pokud tam ještě nějaká místa jsou. Pan Hozumba s technickou. Paní primátorko, já jsem byl teďka, mi bylo sděleno, že kapacita sálu je 147 míst dole a balkon 64. Na balkoně je 66 lidí, tam by měli 2 ubít a dole jich 50 může přibít. Tak jestli bychom to nějak dali do pořádku. Děkuji. Poprosím, abyste se hlásili s technickou. Pokud máte připomínku k jednání technickou procesní k samotnému řízení, pokud chcete se hlásit s připomínkou, tak se přihlašte jako žádající o slovo, ne s technickou. Tak další slovo, prosím. Další dotaz, připomínka. V tuto chvíli nevidím nikoho. Nikdo se nehlásí, dámy a pánové, diskuse skončila k tomuto bodu. Vzhledem k tomu, že zastupitelé mají materiály v písemné podobě na stole, dovolím si přečíst návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání za A volí dle ustanovení paragrafu 84 odstavec 2 písmeno M zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších právních předpisů. Za prvé magistra inženýra Petra Nedvidického, primátorem města Ústí nad Labem. Za druhé inženýrku Věronu Chybovou, prvním náměstkem primátora, určeného k zastupování primátora v době jeho nepřítomnosti v rozsahu stanoveném v paragrafu 104 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích. Za třetí magistra Tomáše Vlacha, druhým náměstkem primátora. Za čtvrté inženýra Pavla Tošovského, třetím náměstkem primátora. Za páté magistra Michala Ševcovice, čtvrtým náměstkem primátora. Za šesté členem rady města. Za A inženýrku Evu Fialovou, za B inženýra Tomáše Kirpse, za C Lukáše Konečného, za D Miroslavu Lazarovou.
Má někdo jiný návrh? Prosím, pan Krsek. My jsme doufali, že ANO tedy zareaguje na tu situaci, která nastala a nominuje na místo primátora osobnost hodnou tohoto postu. To se žel nestalo, tudíž bychom chtěli nabídnout při tom hlasování alternativu. Navrhujeme na funkci primátora osobnost s vysokým morálním kreditem, renomovanou právničku a vysokoškolskou pedagožku Karolínu Žákovskou. Zbytek míst v radě zatím neobsazených pro tento návrh. Já poprosím, chápu to správně, že vy navrhujete pouze primátora, žádného náměstka a žádného člena rady? Ano, je to tak. Děkuji. Tento protinávrh, domnívám se, předseda návrhové komise. Žádný jiný protinávrh nemáme. Poprosím pana předsedu, aby přednesl protinávrh. Protinávrh hnutí Proustí, aby navrhli inženýrku paní doktorku Žákovskou za primátora a nic jiného se nevolilo. Je to protinávrh proti stávajícímu. Dejme hlasovat o to. Děkuji. Budeme hlasovat o tomto protinávrhu. Hlasujeme nyní. Protinávrh nebyl přijat, pro 12, proti 16, zdrželo se 9. Budeme hlasovat o původním návrhu, tak jak jste ji měli v materiále. Budeme hlasovat, hlasujeme nyní. Návrh byl přijat, pro 19, proti 9, zdrželo se 9. Blahopřeji nově zvolenému primátorovi města, náměstkům primátora města a dalším členům rady. Prosím, aby zaujali místo u předsednického stolu.
Vážené zastupitelky, zastupitelé, dámy a pánové, děkuji vám za důvěru, kterou jste svými hlasy vyjádřili mně a nové radě města. Zároveň mě dovolte, abych poděkoval mé předchůdkyni, paní inženýrce Nechybové. Předávám město v dobré finanční kondici se stabilizovanými financemi. Voliči nám všem dali mandát, jehož poselstvím je, abychom se domluvili. Čeká nás hodně práce, pojďme tedy společně řešit problémy našeho města. Je to práce pro nás, pro všechny, nejen pro koalici. Máme společnou odpovědnost a musíme jí svým dílem přispět. Budeme naslouchat všem konstruktivním názorům a při rozhodování je vezmeme v úvahu. Hlavním kritériem našeho hodnocení bude množství a kvalita naší společné práce. Přeji nám všem, ať se po celé 4 roky nemusíme za naši práci stydět. Bodem číslo 3 je zřízení výboru zastupitelstva města a volba jejich předsedů a členů. Zastupitelstvo města podle paragrafu 84 odstavce 2 písmene 1 a paragrafu 117 odstavce 2 zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích má povinnost řídit finanční a kontrolní výbor, neboť funkční období výboru předchozího zastupitelstva zaniklo spolu se zánikem původního zastupitelstva. Zastupitelstvo určuje počet členů výboru, který musí být lichý a musí mít nejméně 3 členy. Předsedou výboru je vždy člen zastupitelstva. Členy výboru mohou být členové zastupitelstva i jiné osoby, ale nesmí jim být primátor, náměstek, tajemník úřadu ani osoby zabezpečující rozpočtové a účetní práce na magistrátu. Navrhuji, aby zastupitelstvo města zřídilo finanční a kontrolní výbor, přičemž finanční výbor bude 7členný a kontrolní výbor bude 7členný. Návrh usnesení na volbu předsedy a členů finančního a kontrolního výboru máte na svých stolech. Má někdo připomínky nebo dotazy k tomuto bodu? Takže pan Hrouda. Dobrý den. Já bych rád zdvořile požádal o jednu věc. Bylo to, a myslím si, že to je i jakýmsi demokratickým pravidlem, že předsedy výborů v zastupitelstvu je většinou nějaký zástupce opozice a myslím si, že nejsem tolik starý, abych věděl, jak to bylo celou dobu v Ústí nad Labem, ale vím, že minimálně v posledním období to vždycky bylo tak, že předsedou minimálně kontrolního výboru byl zástupce nejsilnější opoziční strany. A já bych si tedy dovolil zdvořile požádat o to, aby tato věc byla nadále zachována v rámci, řekněme, nějakých standardních demokratických pravidel, vycházejících z toho, že samozřejmě opozice má funkci kontrolní. A proto bych tedy požádal o to, aby předsedou kontrolního výboru byla naše kandidátka, to znamená paní doktorka Žákovská. Děkuji. Prosím, je to jako protinávrh? Za prvé, nejdřív jsem to chtěl teda mínit jako takovou upřímnou žádost o to, aby vedení města k tomuto přistoupilo svým vlastním úpravou vlastního návrhu. Případně teda ještě doplním, pokud bych mohl požádat o komentář, proč tomu tak není. A pokud samozřejmě toto nebudete akceptovat, tak rád předložím protinávrh.
Koalice navrhla jako předsedu finančního a kontrolního výboru zástupce opozice, což je KSČM. Mohu požádat pana Hroudu, jestli nyní bude reagovat a navrhovat protinávrh? Já rád navrhnu protinávrh, až přijde řada na navrhování protinávrhů, a jenom řeknu za mě, že je mi tedy velmi líto, že k tomu přistupujete takto. Paní Žákovská. Já bych se chtěla zeptat, když jsem si z těch jmen navržených do finančního a kontrolního výboru není zřejmé, za které strany byly tito zástupci nominováni. Kontrolní a finanční výbor jsou výbory zastupitelstva města. Jsou to velmi důležité orgány, ve kterých by měly být zastoupeny všechny strany, které jsou zastoupeny v zastupitelstvu města, pokud je to možné. A domnívám se, že u nás to možné je. Minimálně vím o dvou stranách, které tam žádné zástupce nemají, a to je vaše Ústí a SPD. Chtěla bych se proto zeptat, podle jakého klíče byly obsazovány tyto výbory a proč tyto dvě strany zastoupení nemají. Nevím, jestli všechny ostatní mají, protože to tam není uvedeno u těch kandidátů. Děkuji. Děkuji. Paní Tomková. Dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já bych se zeptala ráda přímo vás, pane primátore. My, když jsme měli schůzky ještě předtím, než tedy jste oznámili, že máte uzavřenou koalici, tak jste říkal, že výbory budou obsazeny všemi zástupci ze všech stran. Proto se ptám, z jakého důvodu jste od toho ustoupili. Stanovení počtu členů a zástupců za jednotlivé strany bylo součástí vyjednávání koalice. Pan Konečný. Dobrý den. Já teďka přemýšlím, jak jste to myslel, pane Hrouda, víceméně i ta reakce od paní Tomkové, copak kdo je předsedou v Neštěmicích? Na obvodě. Tam to je trošku jinak. Teď nechápu, jak jste to tady mysleli. Pardon. Mohu dát slovo panu Hroudovi, jestli chce reagovat. Přiznám se, že nevím, kde je předsedou v Neštěmicích. Určitě to zodpoví paní Tomková. Paní Tomková, prosím. Pane Konečný, já se tady ptám pana Nedvědického, z jakého důvodu se nedrží toho, co nám bylo slíbeno. U nás je předsedou finančního výboru pan Škoda, předsedou kontrolního pan Jirkovský. Pan Jirkovský je opozice, pan Škoda je koalice. Přesto ale budu trvat na odpovědi, z jakého důvodu, na to mám určitě právo. Je to škoda, já si myslím, že je to naprosto zbytečný. My jsme nechtěli obesílat magistrát dotazy, bohužel na základě tohleto to budeme muset dělat, zbytečně tu radnici zatěžovat, je to naprosto zbytečné, já předpokládala, že to, co jste říkali, bude pravda, že to tak prostě bude. Pokud jste tedy názor změnili, nedá se nic dělat. Děkuji, paní Tomkové. Pan Blažej. Pane Nedvědický, v rámci vyjednávacích schůzek jste nám říkal, že když budeme v opozici, tak nám umožníte vykonávat tu opoziční roli. A přesto hnedka první návrh usnesení, který předkládáte, tak nám znemožňuje vykonávat tu opoziční roli. Předsedkyní kontrolního výboru je zastupitelka z KSČM, přitom na severní terase je KSČM součástí koalice. To znamená, nejde o někoho, kdo by byl v opozici vůči současnému vedení města. I v minulém volebním období byly naše snahy o jakoukoliv kontrolní činnost v kontrolním výboru blokovány. A mám teda obavu, že se to bude dít i teďka. A druhá věc je, že kandidáti do veřejné funkce by se obvykle měli představit. Současné vedení města na to úplně rezignovalo a rezignují na to teda pravděpodobně i kandidáti
v současném usnesení, ale i tak poprosím doktorku Žákovskou, aby se představila, jaké jsou její předpoklady pro výkon funkce předsedkyně kontrolního výboru, a pak teda případně poprosím ostatní, pokud budou mít zájem, aby se také představili. Takže paní inženýrka Eva Outlá je členkou finančního výboru a paní doktorka Karolína Žákovská je členkou kontrolního výboru. Čili máte zastoupení v obou dvou výborech. Prosím paní Nechybovou. Já, pane primátore, děkuji. Já jsem chtěla reagovat ve stejném duchu. Navržené složení finančního a kontrolního výboru je v písemné podobě a jak ve finančním, tak v kontrolním výboru máte po jednom členu jako pro ústí. Nechápu pana Blažeje, v jakém smyslu je zastupiteli umožněno nebo bráněno získávat informace, dohlížet, kontrolovat. Toto je váš zákonné právo. Vy se můžete seznamovat s materiály, můžete vznášet dotazy a můžete se informovat. To, jestli budete v zastupitelstvu, v nějakém kontrolním výboru nebo finančním, to přece na tom nic nemění. Takže oba dva kandidáti jsou navržení a můžete se seznamovat s materiály. Pan Blažej. Už jenom v krátkosti, samozřejmě máte pravdu, že jsem zastupitel a že si můžu žádat podle zákona o obcích a podle zákona o svobodném přístupu k informacím a čekat na odpověď, podávat odvolání, soudit se a podobně. Nicméně ta činnost kontrolního výboru je o něčem jiném a zasedání toho kontrolního výboru řídí předseda. Děkuji. Paní Žákovská. Já jenom velmi stručně zareaguji na výzvu Lukáše Blažeje, jmenuji se Karolína Žákovská, jsem vzděláním právník, působím na právnické fakultě Univerzity Karlovy v kontrolním výboru zastupitelstva města, jsem působila v minulém období čtyřletém, takže mám zkušenosti s jeho fungováním a domnívám se, že funkci předsedkyně kontrolního výboru bych zastávala jako lídr nejsilnější opoziční strany. Dobře, děkuji. Paní inženýrka Nechybová. Já bych si dovolila požádat o odpověď pana Blaže. Já nerozumím toho, jaké jiné právo má člen finančního výboru. Co jiného dělá, nežli zastupitel, protože člen výboru, tento výbor má poradní, iniciativní vlastně moc předkládat doporučení zastupitelstvu, pak je na samotném zastupitelstvu, jak se k tomu postaví, ale nevidím v tom nějaký zásadní výsostné právo. Ty materiály, které předkládáme finančnímu výboru a kontrolnímu, ty posléze jdou do zastupitelstva. Takže teď nerozumím té roli a jaké výsostné právo nebo navíc právo má člen finančního nebo kontrolního výboru. Požádám paní Hubáčkovou. Já tady musím reagovat, abych možná osvětlila trošku postupy, když se mi to nezdá běžné. Byla jsem nominována svými kolegy, abych byla členkou kontrolního výboru, poté tedy předsedkyní kontrolního výboru, já jsem toto akceptovala. Nevím, jak dobře mě znáte, jestli umím nebo neumím vykonávat funkci opoziční političky. V politice nějaký pátek už jsem, byla jsem 8 let poslankyní parlamentu, předtím jsem byla zastupitelkou městského obvodu Střekov. Dejte se dál. Děkuji. Požádám pana Blaže. Já jenom v rychlosti odpovím na dotaz. V rámci činnosti kontrolního výboru se mimo jiné provádí kontroly a vytváří kontrolní zprávy například. Určitě nečekáte, že jako běžný zastupitel budu provádět nějaké kontroly a psát kontrolní zprávy. Děkuji panu Blažejovi. Požádám pana Vocedělka. Se mi tak pan Blažej hezky ptá, tak mu klidně odpovím. Jsem dlouholetý zastupitel v obvodě Neštěmice, kde jsem dělal i předsedu finančního výboru 2 volební období.
A jinak tady v městě jsem také už třetí volební období, tak si myslím, že zkušeností na vedení finančního výboru mám dost. Děkuji. Někdo další do diskuze? Požádám veřejnost. Hlásí se někdo do diskuze? Není tomu tak, děkuji, dovolím si vám přečíst. Pardon, paní Stuchlíková. Ještě jednou dobrý večer. Já bych, jestli si všichni pamatujeme slib, a chtěla bych upozornit, že někteří zastupitelé a teď už i představitelé vedení města ho skládali i loni a neplnili. Osobně jsem se jako redaktorka Městských novin setkávala s opakovaným porušováním usnesení Rady města o statutu, redakční radě a náplni novin. Vedle ústních nedokazatelných jsou k tomu i dva písemné materiály. V posledních novinách paní primátorka bez ohledu na usnesení Rady města stanovila zcela jinou redakční radu, kde byla nejenom ona, ale i vedoucí kanceláře primátorky paní Glozrová, tiskový referent pan doktor Kalil Rouč, který v předchozím období volebním, to znamená před tímto, dva roky porušoval novelu tiskového zákona při vydávání městských novin ve dvou paragrafech. Byla tam paní radní Čelišová, přijali usnesení o zcela předělání novin, něco se uhájit podařilo, něco ne. Myslím si, i když to není zákon, že to je dosti závažné porušení slibu občana. A mám ještě jednu trošku humornou záležitost. To si musím vzít datum. Nový člen rady a bývalý člen rady města, pan Lukáš Konečný, se 9. října 2018 zúčastnil jako host velmi populárního pořadu Tiki-taka, který je reprízován, velmi sledován. Dostal se tam také k otázce, společně s panem Střihavkou, umělcem, si velmi stěžovali na to, jak je to Ústí nekulturní. On vyloženě říkal, lidi tu nechodí ani na fotbal, ani do divadla, ani na ten box, a to dávám vstupenku za pajdu. Jeden z dalších hostů, nevím, jestli to byl Petr Švancara nebo Martin Nešpor, se ho zeptali, a co ty lidi v Ústí nad Labem dělají. Já to řeknu slušnějc, on řekl trošku hrubší slovo. Pijou, řekl. Vzbudilo to humor, údiv, ale myslím si, že tedy jako člen rady bývalé a současné, to tedy v zájmu občanů města a tohoto města rozhodně není. Mohla bych mluvit o dalším porušení toho slibu, ale to si nechám na příští zastupitelstvo. Děkuju. Odpověď nechci. Děkuji paní Stuchlíkové a požádám pana Vaceďálka s technickou. Nechápu vystoupení paní Stuchlíkové, je vidět, že je zhrzená, že tady nemůže pracovat. Já myslím, že projednáváme výbory. Tak nevím, proč k tomu mluví, když to vůbec není k tématu. Bych jí odebral slovo, aby takhle nemluvila. Učíte mi, prosím. Já jsem nikdy neřekla, že dál chci tady pracovat. Paní bývalá radní o mě teď prohlásila, že jsem slepice. Tak jestli v téhleté úrovni chcete teda skutečně vytvářet jiné Ústí nad Labem, tak velmi pochybuju, že se vám to podaří. Děkuji ještě jednou paní Stuchlíkové. Požádám paní Nechybovou, která chce patrně reagovat. Já se moc omlouvám, ale projednávaným bodem je zřízení výboru zastupitelstva. Výstup paní Stuchlíkové není tady v tomto bodě na místě, toto patří do bodu různé, někam úplně jinam. Ale jestliže tady veřejně zaznělo jakési nařčení z toho,
že jsem změnila statut redakční rady, tak to v žádném případě není pravda. Poslední dvě čísla městských novin byla rozšířena na základě dodatku ke smlouvě o 8 stran. My jsme nechtěli vydávat v září městské noviny, abychom nebyli napadeni nadšení z toho, že si kupujeme inzerci z veřejných prostředků. Proto poslední číslo vyšlo v červnu s rozšířenými 8 stranami. A ty měly obsahovat pozvánky na kulturní, sportovní a společenské dění až do září, které ve městě je přehršlé, tak, aby občané měli informace o tom, co se ve městě děje. Redakční rada, tak jak se scházela, tak se scházela, nicméně sama redakční rada nikdy neviděla v finále celou podobu celých městských novin. To dělala paní redaktorka, paní Stuchlíková. Já jsem chtěla pouze kalendáře sportovních a kulturních akcí. To bylo vše a poté se rozšířily městské noviny a doplnily se tam tyto věci. Nic jiného, paní Stuchlíková. A nepatří to sem, tento bod je zřízení výboru zastupitelstva. Nikoli, paní Stuchlíková, požádám ještě o reakci pana Konečného. Děkuji, já se omlouvám, že musím reagovat, ale to tak trošičku na moji obranu. Je mi jasné, že paní Stuchlíková ten pořad neviděla, protože je určen pro sportovní fanoušky, především teda fotbalové. Je to dosti odlehčený pořád, kde se víceméně snažíme bavit ty diváky, takže tam občas padne nějaké to uvolněnější slovo a podobně. Já si přesto stojím za tím, co jsem tam řekl. Zkuste si udělat nějakou menší anketu mezi lidma, zkuste se optat, kdo chodí na sport, kdo chodí na kulturu a kdo chodí do hospody. Nejvíc tam bude určitě ta hospoda. Děkuju panu Konečnému a dotazuji se, zda ještě někdo z veřejnosti má zájem o to účastnit se diskuze. Prosím paní Stuchlíkovou. Proč jsem reagovala v tuto chvíli na ten bod? To bylo proto, že v předchozím bodu se hovořilo o vás, pane primátore, ale nikoliv o dalším obsazení rady a čtyřech náměstcích. Proto nebylo mi to známo, mohla jsem reagovat, až když jste byli zvoleni. Já prosím o přesnost. Já jsem neřekla, že paní primátorka změnila statut. Kdyby ho změnila, bylo všechno v pořádku. Já jsem říkala, že ho nedodržovala. Já jsem v první fázi těch novinách, těch 8 stránek bylo. Jela jsem s nimi na radu, který jsem se nemohla zúčastnit, protože jsem byla odeslána k lékaři. Stejně tak je těch nepřesností tady víc. Tady zaznělo, že, myslím taky z úst paní exprimátorky, že před rokem jste neměli oblastní organizaci ANA v Ústí, ale měli, vždyť jste přece kandidovali do krajských voleb. A poslední věc, na kterou se zeptám, já bych se chtěla zeptat, jestli to není tajné, kolik je let druhému, třetímu náměstkovi, tedy druhému, první náměstí, protože v tom prvním vyjádření ANA bylo, že byste nikdy nebo jak by může někdo navrhovat pana Lukáše, když mu je 21 nebo 22. Takže kolik je, prosím vás, děkuju. Děkuji. A teďka pan doktor Madár se přihlásil s technickou. Já si myslím, jak tady zaznělo, skutečně jednáme o ustanovení výboru. Diskuze paní Stuchlíkové sem nepatří absolutně k tomuto bodu. Prosím vás, už jí nedávejte slovo, jenom pokud bude mluvit věcně k tomuto bodu. Děkuji. Paní Tomková. Já bych se ráda zeptala u těch členů jednotlivých výborů, které strany nebo uskupení je delegovaly. Protože tady jsou jména, které neznáme. Za která hnutí jsou tady ty jednotliví kandidáti členové navržení? Paní Tomková, zjistím a dám vám vědět. Děkuju. Pan Vlach.
Dobrý den, dámy a pánové. Tak já to beru jako kompliment. 21 mi bohužel není, ale přednedávnem jsem oslavil 30. narozeniny. Jinak v posledních 5 letech jsem působil na úřadu vlády v úseku ochrany veřejného zdraví, kdy jsem se společně s kolegy podílel na přijetí klíčových legislativních návrhů, například v oblasti regulace hazardních her a ochrany obyvatel před škodami působenými návykovými látkami. Takže takhle ve stručnosti a děkuji za slovo, pane primátore. Děkuji panu Vlachovi. Mezitím znám zajistí paní Glózrová přiřazení těch jednotlivých členů výboru ke stranám. Je zde ještě další diskutující z řad veřejnosti? Není tomu tak. Pak tedy vám přečtu návrh na usnesení. Pardon, technická pan Voceďálek. Že se doktorka Žákovská ještě hlásí, vás chci upozornit. Děkuji, paní doktorka Žákovská. Já bych jenom chtěla poprosit, jestli je to možné před tím hlasováním nám dát to informace, kterými stranami jsou ti zástupci nominováni. Já si myslím, že to je důležitá informace pro zastupitele. A určitě je možné ji poskytnout velmi rychle, protože ty politické strany tady sedí v tom zastupitelstvu, které jmenovaly ty své kandidáty, tak jestli by to mohli upřesnit. Děkuji. Ano, paní doktorko, již se na tom pracuje. Požádám tedy o strpení přibližně 2 minuty. Mezidobí paní Lazarová. Já jsem chtěla jenom říct, že finanční výbor máme pana inženýra Víta Kleina za ODS a v kontrolním výboru Kateřinu Kastnerovou za ODS. Děkuji, paní Lazarové. Pan Konečný. Za UFO je v kontrolním výboru Jiří Petružálek a ve finančním výboru inženýrka Procházková a magistra Gerichová. Děkuji. Takže já vám s dovolením přečtu příslušnost k jednotlivým stranám u výborů. Předseda finančního výboru pan Pavel Voceďálek, KSČM. Člen finančního výboru inženýr Martin Mata, ANO. Inženýrka Jana Procházková, UFO. Magistra Lucie Gerichová, UFO. Magistr inženýr Vít Klein, ODS, Ing. Jaroslava Šamsová, KSČM, inženýrka Eva Autlá, pro Ústí. Předsedkyní kontrolního výboru, paní Gabriela Hubáčková, KSČM, členy kontrolního výboru, paní Zdena Motlová, ANO, pan bakalář Miroslav Havran, ANO, pan Jiří Petružálek, UFO, paní Kateřina Kastnerová, ODS, pan inženýr architekt Zdeněk Šťastný, pro zdraví a sport, paní doktorka Karolína Žákovská, pro Ústí. Dovolím si vám tedy přečíst návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Ústí nad Labem zřizuje finanční výbor zastupitelstva města Ústí nad Labem, kontrolní výbor zastupitelstva města Ústí nad Labem. A volí předsedou finančního výboru
pana Pavla Vodseďálka, členy finančního výboru pana inženýra Martina Matu, inženýrku Janu Procházkovou, magistru Lucii Gerichovou, magistra inženýra Víta Kleina, inženýrku Jaroslavu Šamsovou a inženýrku Evu Outlou. Za třetí, předsedou kontrolního výboru paní magistru Gabrielu Hubáčkovou, členy kontrolního výboru paní magistru Zdenu Motlovou, bakaláře Miroslava Havrana, Jiřího Petružálka, Kateřinu Kastnerovou a inženýra architekta Zdeňka Šťastného. A jako poslední paní doktorku Karolínu Žákovskou, PhD. Má někdo jiný návrh? Paní Žákovská? Technická, pan Blažej, pardon. Já se chci jenom teda ujistit, že v kontrolním výboru teda jediný zástupce opozice ve vašem návrhu je doktorka Žákovská, jinak všichni ostatní hlasy patří koalici. Ano, pane Blažej. Nikoli koalici, je tam i zástupce v kontrolním výboru opozice, paní předsedkyně Gabriela Hubáčková. A paní akorát Hubáčková Gabriela, kromě paní Žákovské. Paní doktorka Žákovská. Já dávám protinávrh. A to navýšení počtu členů finančního i kontrolního výboru ze 7 na 9, s tím, že 8. členem finančního výboru bude pan René Hladík z SPD a 9. členkou paní Renata Zrníková z vaše Ústí. A u kontrolního výboru bude 8. členem pan Milan Aníš z SPD a pan 9. členem pan Martin Konečný z vaše Ústí. Děkuji. Děkuji, paní Žákovské, ještě pan Blažej. Tak já navrhuji jako předsedkyni doktorku Žákovskou a ve zbytku si teda osvojuju zároveň ten návrh doktorky Žákovské z důvodu hlasovacího způsobu tady. Děkuji za váš protinávrh, budeme hlasovat v pořadí od posledního protinávrhu. Mám jenom dotaz, zda mohu spojit poslední dva protinávrhy v jeden, protože pan Blažej se přihlásil k návrhu paní doktorky Žákovské. Ne, jedná se o dva odlišné návrhy. Děkuji. Pan Vodseďálek. Já jsem chtěl pouze říct, že to nejde, jsou to dva rozlišní názory. Doplnění výboru a předseda výboru, to jsou dvě rozdílné věci. Děkuji. Takže v tomto momentě budeme hlasovat o protinávrhu pana Blaže, a to je jmenování předsedkyně kontrolního výboru paní doktorkou Žákovskou. Pan Blažej? Aby předsedkyní byla doktorka Žákovská plus všechny ty změny, které navrhovala doktorka Žákovská ve svém protinávrhu. Znamená, předkládám jako jeden protinávrh v tomto usnesení, že v bodě 3 bude předsedou kontrolního výboru doktorka Žákovská a pak v bodě 4 budou totožné změny, které navrhovala doktorka Žákovská. Dobře, děkuji. V tomto momentě teda chci požádat navrhující, aby to předložili v písemné formě předsedovi návrhové komise. A technická poznámka, pan doktor Madár. Děkuji.
Takže požádám předsedu návrhové komise. K hlasování první návrh pana Blažeje, předsedkyní kontrolního výboru Karolina Žákovská, rozšíření počtu členů na 9 a doplnění kontrolní výbor pan Aniš, pan Konečný, finanční výbor René Hladík a Renata Zrníková. To je první protinávrh. Děkuji. Budeme tedy hlasovat o protinávrhu teď. Takže výsledek hlasování je pro 15, proti 12, zdrželo se 10, protinávrh nebyl přijat. Požádám o přečtení druhého protinávrhu. Druhý protinávrh je rozšíření obou dvou výborů na 9 a ty jména zůstávají nezměněny. Kontrolní výbor Milan Aniš, Martin Konečný, finanční výbor René Hladík, Renata Zrníková ve finanční. Dávám hlasovat o druhém protinávrhu teď. Protinávrh nebyl přijat, pro 18, proti 8, zdrželo se 11. A nyní dávám hlasovat o původním návrhu, tak jak ho máte předložený. Hlasování začneme teď. Návrh byl přijat, pro 21, proti 10, zdrželo se 6. Bodem číslo 4 jsou odměny za výkon funkcí. Neuvolněným členům zastupitelstva města může být v souladu s paragrafem 72 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích a nařízením vlády číslo 318 z roku 2017 sbírky o výši odměn za výkon funkce členům zastupitelstev v platném znění poskytována měsíční odměna. V souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmene V zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění je zastupitelstvu města vyhrazeno rozhodovat o peněžitých plněních poskytovaných fyzickým osobám, které nejsou členy zastupitelstva obce za výkon funkce člena výboru, komisí a zvláštních orgánů obce. Návrh usnesení na odměny za výkon funkcí máte na svých stolech. Máte někdo připomínky nebo dotazy k tomuto bodu? Pan Blažej? Já jsem z pozice veřejnosti pravidelně kritizoval to přidělování odměn a výši těch odměn, zvlášť u členů komisí rady města.
tak to minimálně ve stručnosti zopakuju zde. Komise rady města mají být poradní orgán, to znamená, není a priori špatně, když jsou ty lidi odměňováni a když je ta odměna třeba v řádu desítek tisíc, protože to mají být odborníci. Když samozřejmě členové rady města nemůžou znát všechno, tak mají mít nějaké politické zadání a komise jim má radit, jakým způsobem to odborně realizovat. Nicméně v posledních volebních obdobích to vždycky bylo tak, že komise fungovaly jako trafiky, jako místo, kam si jednou za půl roku přijít vypít kafe a dostat za to odměnu 30-40 tisíc. Takže doufám, že to tak fungovat nebude. Bohužel, jak jsme teďka mohli vidět, tak třeba kontrolní výbor zastupitelstva bude spočívat v tom, že koalice bude kontrolovat sama sebe, svoji činnost, tím, že tam má většinu. Tak doufám, že ty komise budou smysluplněji naplněné. Děkuji panu Blažejovi. Někdo další do diskuze? Pan Hrouda. Dobrý den ještě jednou. Já bych se k tomu taky krátce připojil. Za prvé, že je mi trochu líto, že i přes ty různé proklamace bylo hned u prvního bodu přistoupeno ve stavu k opozici ke všem věcem s takovou jako trochu silou. A doufám, že to byla jenom světlá výjimka, že dál by to mohlo fungovat jinak, protože věřím, že i my můžeme přispět k tomu, aby se tohle město posunulo dál. A je mi líto, nebo vím, jak to bylo poslední tři roky, kdy ty všechny naše návrhy a všechny věci, které jsme přinášeli, byly vlastně bez argumentů smávány ze stolu jenom proto, že to je jakýsi prohustí, který by se tím přihřál nějaký svoje politické body. K těm komisím bych se rád připojil k mému předřečníkovi, protože je to i moje zkušenost těch posledních let. Byl bych rád, kdyby to nové vedení, nebo aspoň částečně nové vedení, k tomu přistoupilo zodpovědněji a opravdu ty komise navrhovalo tak, aby pracovali, aby tomuhle městu něco přinášeli, aby nebyly pouze tím, že jednou za měsíc si tam člověk přijde odsedět tu hodinu a dostane za to těch 3,5 tisíce, jak to bohužel bylo v mnoha těch případech pravidlem a výsledky té práce nebyly žádné. Tak já prosím, aby to bylo jinak, aby i opozice byla do těchto věcí zapojena, aby jejich návrhy, nebo naše návrhy, byly brány vážně. Děkuji. Děkuji panu Hroudovi. Určitě věřím, že jak koaliční, tak opoziční partneři vyberou ze svých řad odborníky, které budou jmenovat do těchto komisí. Někdo další ze zastupitelů do diskuze? Není tomu tak, pak tedy se zeptám veřejnosti, kdo se chce přihlásit k tomuto bodu. Nikdo, pak tedy můžeme přistoupit k tomu, že vám přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města po projednání za A schvaluje v souladu s paragrafem 72 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích a nařízením vlády číslo 318 z roku 2017 sbírky o výši odměn členů zastupitelstev územních samosprávných celků v platném znění poskytování měsíční odměny neuvolněným členům zastupitelstva města, dále jen zastupitelstvo města, za výkon funkcí takto. Člen rady města 10 293 korun českých, předseda výboru zastupitelstva města nebo komise rady města 5 146 korun českých, člen výboru zastupitelstva města nebo komise rady města 4 289 korun českých, člen zastupitelstva města bez dalších funkcí 2573 korun českých. Za druhé, v souladu s paragrafem 74 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění poskytování měsíční odměny neuvolněným členům zastupitelstva města v souhrnu jednotlivých odměn za výkon maximálně 3 funkcí uvedených v bodě A, 1, A až C tohoto usnesení. Za B, schvaluje s účinností od 1. 1. roku 2019
V souladu s paragrafem 72 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích a nařízením vlády číslo 318 z roku 2017 sbírky o výši odměn členů zastupitelstev územních samosprávných celků, poskytování měsíční odměny neuvolněným členům zastupitelstva města, dále jen zastupitelstvo města, za výkon funkcí takto. Člen rady města 11 013 korun českých, předseda výboru zastupitelstva města nebo komise rady města 5 507 korun českých, člen výboru zastupitelstva města nebo komise rady města 4 589 korun českých, člen zastupitelstva města bez dalších funkcí 2753 korun českých. V souladu s paragrafem 74 zákona 128/2000 sbírky o obcích v platném znění poskytování měsíční odměny neuvolněným členům zastupitelstva města v souhrnu jednotlivých odměn za výkon maximálně tří funkcí uvedených v bodě B, 1, A až C tohoto usnesení. Za C schvaluje odměňování členů výboru zastupitelstva města a předsedů a členů komisí rady města, kteří nejsou členy zastupitelstva města, takto. Výše měsíční odměny činí pro předsedu 2754 korun českých, pro člena 1836 korun českých. Odměna bude vyplácena měsíčně, pokud je předseda nebo člen zvolen v průběhu kalendářního měsíce, náleží mu odměna od prvého dne kalendářního měsíce následujícího. Za druhé, poskytování odměny až do výše souhrnu jednotlivých odměn za výkon maximálně tří funkcí v komisi rady města či výboru zastupitelstva města. Za třetí, neposkytování odměny od následujícího dne po dni, ke kterému je podána rezignace, případně k němuž je účinné odvolání předsedy nebo člena komise rady města či výboru zastupitelstva města. Má někdo jiný návrh? Pan Blažej. Já bych rád omezil ty kumulace funkcí, to znamená v bodě A, 2, bych navrhoval v souhrnu jednotlivých odměn za výkon maximálně dvou funkcí místo tří funkcí. Nemyslím si, že je žádoucí třeba kombinovat odměnu zároveň za členství ve výboru a zároveň předsednictví ve výboru, kdy to předsednictví ve výboru už je navýšeno právě o to, že ten člověk je předseda a má větší agendu. To znamená, myslím si, že by mělo být maximálně dvou funkcí. V bodě B to samé, to znamená místo maximálně tří funkcí, tak maximálně dvou funkcí. A v bodě C, tím, že ty orgány by měly být odborné a nikdo nemůže být odborník na všechno, tak bych navrhoval v bodě 2 poskytování odměny za výkon maximálně jedné funkce v komisi rady města či výboru zastupitelstva města. Děkuji. Požádám vás, abyste předložil komisi návrhové svůj návrh písemně. Pan Voceďálek. Pan Blažej nás tak rád školí jako student práv správního ze zákonů České republiky, tak jenom mu chci sdělit, že tohle je přesně podle zákona České republiky, který určuje odměňování zastupitelům a jednotlivým členům a je tam omezení na ty tři podle zákona. Takže může dát návrh, ale já ho jen upozorňuji, aby si teda nastudoval tento zákon o obcích. Děkuji panu Voceďálkovi a zároveň ho požádám, aby připravil protinávrh. Pan Blažej. Já jenom pro jistotu podotknu, že to, že tohle usnesení by bylo legální, to znamená, je samozřejmě možné maximálně tří funkcí, tak nic nemění na to, že stejně tak lze to omezit na dvě či na jednu funkci. Děkuji panu Blažejovi a požádám ještě jednou předsedu návrhové komise, aby nám přečetl návrh nebo protinávrh pana Blažeje.
Pan Vocedálek. Prosím vás, protinávrh zní v bodu A maximálně 3, zrušit 3 a dá tam 2, dvojku. Bodu B zrušit 3 funkce, dá tam 2. A v bodu C zrušit 3 a dá tam 1, 1 funkci. Děkuji panu Vocedálkovi a zahajuji hlasování teď. Protinávrh nebyl schválen, probylo 14, proti 4, zdrželo se 19. A teď vás požádám o hlasování o původním návrhu, tak jak ho máte na stole. Zahajuji hlasování teď. Návrh byl přijat, pro 23, proti 2, zdrželo se 12. A protože jsme vyčerpali všechny body dnešního programu, tak se s vámi chci rozloučit, poděkovat vám za dnešní účast a doufám, že se tady uvidíme během měsíce při schvalování rozpočtu. Děkuji.